Jak už bylo řečeno, jmenuji se Samuel Vončík. Kromě toho, že teďka pracuju na Lesnické fakultě Mendelovy univerzity, tak jsem taky absolvent tady Masarykovy univerzity, vlastně systematické biologie a ekologie. Já vám dneska budu povídat o cestě do Etiopie a do Somalilandu. Ono to není úplně čerstvá záležitost, my jsme tam byli už v roce 2013. Nicméně projekty naší univerzity, které se do naší fakulty, které se tam řeší, tak ty už se řeší v podstatě skoro 10 let a běží vlastně neustále a daří se celkem v nich pokračovat. Vypadá tam, že i do budoucna v té Etiopii pořád nějaké projekty budeme mít. Většina těch projektů, co se tam řeší, tak to nejsou žádné vědecké projekty, ale jsou to v podstatě rozvojové projekty. Většina těch peněz pochází buď z naší nebo nějakých zahraničních rozvojových agentur. A takové hlavní téma, které se řeší v Etiopii, tak to je v podstatě hospodaření s vodou a protierozní opatření, které jdou ruku v ruce s nějakým udržitelným zemědělstvím, protože v podstatě Etiopie nebo etiopská populace, tak asi, když to tyknu, tak nějakých 85-90% jsou zemědělci. A samozřejmě nikdo tam jako nemůže přijít do projekt, který by znamenal jakkoliv jim omezit tu zemědělskou plochu a ty zemědělské výnosy, tak by byl v podstatě nerealizovatelný, protože ty místní by do toho vůbec jako nešli a oni ani nemají moc na výběr. Tak tady na té mapě můžete vidět v podstatě, která ta... která ta místa jsme navštívili. Já v podstatě, my jsme tak různě po té Etiopii kličkovali, někde jsme byli i dvakrát, třikrát, nicméně já jsem to seřadil v podstatě víceméně od toho, od západu směrem na východ, jak jsme ty jednotlivé lokality navštivovali. Samozřejmě přijeli jsme do Addis Abeba a první překvapení, které mě v Etiopii čekalo, bylo to, že když jsme vylezli z letiště, jak jsem říkal, tím do Afriky, půjdeme hodně daleko na jihu. Já jsem měl už nějaké zkušenosti ze Sokotry, které zhruba veste, jakoby tamto klima by mělo být plus minus stejné nebo podobné. Ale jsem říkal, jasně, bude tam vedro, a když jsme v Addis vystoupili z letadla, tak bylo nějakých 12 stupňů a padaly kroupy. Když jsem říkal, tak to asi nebude úplně podle mojich představ. Nicméně i tak se nám podařilo v podstatě poměrně rychle vyřídit všechny formality, protože jeden náš kolega, v podstatě zaměstnanec, je rodilý Etiopiec, čili ten nám tam dělal průvodce, zařídil vlastně auto a všechny možné povolení. A vyrazili jsme v podstatě nejprve jsme jeli do města Asosa, kde jsme cestou vlastně překročili Modrý Nil. A krajina, kterou jsme projížděli, tak v podstatě byla taková zvlněná pahorkatina. Člověk má pocit, že je relativně nízko, protože tam žádné jako nějaké extra horské masivy vidět nebyly. Nicméně v podstatě v reálu my jsme se skoro celou dobu pohybovali kolem 2000 metrů nad mořem, je to Addis, zhruba má takovou výšku. Tak první věc, co jsem si v Etiopii uvědomil, tak to je to, že takové ty romantické představy o divoké Africe, kde se budou prostě prohánět žirafy a sloni, tak že to už je opravdu pase, minimálně teda v Etiopii s výjimkou několika málo národních parků, protože Etiopie, tak, ona není až tak hustě zalidněná, když se podíváte na statistiky, tak počet obyvatel na kilometr čtvereční je zhruba stejný jako v České republice. Co je ale zásadní rozdíl, tak to je rozložení toho obyvatelstva, že u nás v podstatě většina lidí žije ve městech, zatímco v Etiopii v podstatě to městské obyvatelstvo tvoří relativně mizivé procento a drtivá většina lidí obývá v podstatě krajinu, kdy většinou, nebo co my jsme potkávali, samozřejmě jsou tam nějaká malá městečka, vesnice, nicméně ta krajina je obydlená víceméně kontinuálně. My jsme jeli asi 300 km v podstatě takovouto krajinu, jak vidíte na fotce, vždycky byly nějaké dvě chýše, u toho políčko, nějaký dobytek, půl kilometru pastvina, pak zase další domeček a tak dále.
Z toho důvodu ta Etiopie je v podstatě z velké části odlesněná a jedy z málo stromů, které v podstatě v té krajině zůstaly, tak to byly podokarpy. Na druhou stranu to byly opravdu majestátné stromy, které stály za to. Většina těch druhů, nebo střídali se tam dva druhy, a to podokarpus falcatus a elegantus. Tak, další věc, kterou si v Etiopii rychle uvědomíte, tak to je to, jak je to etnicky pestrá země. A je to vidět už v podstatě ani když nezastavujete, ale podle různých druhů staveb, protože by tam celkem jakoby mimo ty města dodržovali to, že ta jednotlivá etnika se stavěly na první pohled jakoby odlišné domy. My jsme se potom právě toho Šipeho a třeba dalších lidí, co, s kterými jsme tam trávili víc času, jsme se jich ptali vlastně, jak to tam s těmi etniky je. A v podstatě je tam 8 takových hlavních skupin, ale třeba je tam 90 jazyků. Jo, v Etiopii v podstatě 90 funkčních jazyků, samozřejmě mají některé ty jazyky jakoby univerzálnější, ale v podstatě i ti rodilí Etiopané, co jeli s náma, tak v některých oblastech ještě nebyli schopni se vymluvit. Takže to bylo rukama, nohama, nebo ještě taky jednou se mi stalo, několikrát se stalo, že jsme hledali nějakou lokalitu a v podstatě nocleh a potřebovali jsme k tomu dva tlumočníky, takže ta domluva nebyla úplně nejjednodušší. Tak, tady už se dostáváme trošku dál až k Modrému Nilu, kde se ráz krajiny poměrně razantně proměnil, protože to údolí Modrého Nilu je opravdu hluboce zaříznuté, prořezává se, tvoří tam takový hluboký kanion, který má asi 400 metrů, prořezává se různými sedimenty většinou sopečného původu. Nicméně ráz krajiny, jakoby pořád je to ta zemědělská krajina, silně odlesněná. Tak pokud asi nejčastějším stromem v Etiopii, tady to je takový typický v podstatě etiopský porost lesní, tak bohužel z těch původních dřevů už tam toho moc nezbylo a drtivá většina jsou eukalypty. Takže co vidíte na obrázku a vzadu, tak to je všechno eukalyptus globosus. On má tu výhodu, samozřejmě je to rychlorostoucí dřevina. Další z výhod toho eukalyptu je, že poměrně dobře a rychle regeneruje z kořenových výmladků, takže si nemusí dělat starosti s výsadbou, samozřejmě produkuje celkem kvalitní tyčovinu, která se dá použít rychle na stavbu těch chatrčí. No a zároveň ten eukalyptus moc neožírá dobytek, takže v podstatě nemusí řešit nějaké oplocení těch mladých výmladků. Jak vidíte na těch fotkách, to v podstatě zvířata tam byly úplně všude. Tak další z typických etiopských chatrčí. Etiopské městečko. V podstatě jakmile jsme se vzdálili od Addis Abeba na nějakých 200 km, tak jsme se s asfaltem rozloučili a další zhruba víc jak týden jsme už asfaltovou cestu nepotkali. Etiopie je poměrně dost chudá země. Samozřejmě lišilo se to region od regionu. Paradoxně třeba mi to přišlo, že ty místa blíž Somálsku a potom samotné, ne Somálsku, ale teda Somaliland, který jsme navštívili, tak mi to přišlo, že jsou na tom ekonomicky v podstatě mnohem líp než některé ty vesnické části Etiopie. Takže úplně běžně jsme se setkávali s tím, že u silnice děti prodávali okousanou kukuřici, aspoň jako třeba krmivo pro dobytek. Tak, my jsme v Etiopii byli v podstatě někdy v listopadu a v prosinci, přičemž ten rok dost atypicky brzo přišly monzuny, takže bylo to, jako výhoda byla v tom, že bylo všude krásně zeleno, aspoň teda v té západní části, nicméně nevýhoda potom byla cesta. Tak co se týče ekologických problémů Etiopie, kdybych měl podtrhnout jeden hlavní problém, tak to je eroze.
To je opravdu v Etiopii eroze dosahuje úplně pro Evropany nepředstavitelných rozměrů. Proto taky většina těch našich, nebo skoro všechny ty naše projekty, které se tam realizují, tak nějak v podstatě s omezením eroze souvisí. Tady na té fotce si můžete všimnout, jak celý ten svah, no to není vidět, ale to bylo poměrně opravdu prudký kopec, jak je odlesněný, tak v tom monzunovém období opravdu ty erozní ryhy běžně, co jsme viděli, tak to mělo třeba 3 metry hluboká ryha. No další příklad, takhle byla v podstatě celá ta vrchčí část Etiopie prázdněná, rozrytá. To samozřejmě přináší problémy v zemědělství, nějaké ztráty půdy a podobně. Nicméně ono to způsobuje taky dost zásadní energetickou krizi v Etiopii. Protože oni mají jednak takový... Zase já jsem úplně nevěděl, jak se k tomu mám stavět. Naštěstí jsem se k tomu nemusel úplně vyjadřovat. Protože v Evropě často razíme to heslo, že by se mělo chránit kulturní dědictví. Na druhou stranu v takovýchhle zemích typu Etiopie, které jsou v podstatě silně rozvojové, tak to kulturní dědictví pro ně znamená cestu do pekel. Jejich kulturním dědictvím je například to, že oni nepoužívají na vaření přímo dřevo, ale dřevěné uhlí. Jo, takže oni mají v podstatě jediný zdroj energie na vaření je dřevěné uhlí, přičemž při výrobě dřevěného uhlí je nějaký 30-40% využitelné energie vlastně bezdůvodně ztratí. Etiopie nemá vlastně žádné nerostné bohatství a je tam velký problém s množstvím nebo s výrobou elektrické energie a to brzdí i jejich průmysl. A třeba Čína tam investuje ohromné množství peněz, hlavně třeba do stavby silnic a tak dál. Nicméně nejsou schopni tam udělat žádnou továrnu, žádnou výrobní linku nebo jenom velice v malém omezeném množství, protože prostě ty stroje nemají z čeho napájet. Byl u Addis Abeba poměrně velký a dost drahý projekt na stavbu vodní elektrárny. Nicméně ta vodní elektrárna zase, aspoň teda podle toho, co nám říkali místní, fungovala nějaké 4 roky, protože potom se jim to zanoslo tou erozí. Vidíte na dalších fotkách, že když Etiopii zapršelo, tak tam v podstatě netekla voda, ale tam teklo bahno v těch řekách. Takže ve finále v podstatě eroze a odlesnění Etiopie vlastně způsobilo energetickou krizi. Tak zase další pohled do krajiny. A vidíte, že to, co většinou zmlazovali nějaké dřeviny, tak to asi byly eukalypty. A opět všude zvířata, jo, veškerá prostě vegetace dostupná, spasená na anglický trávníček 5 cm. Co bylo poměrně překvapivé, tak když jsem se dostal na takovou malou kamennou zítku, v podstatě na kraji políčka, tak některé druhy byly poměrně exotické, jako třeba tady ta Cyanotis fecunda, aspoň já jsem ji tak určil. Je to vlastně čeleť pomelináce, takže příbuzné třeba s hodinkou, kterou u nás občas pěstujeme. Nicméně další druhy byly notoricky známé, takže globalizace postoupila už i do plemenné společenství Afriky. Takže nějaká Galincoga, jo, Veronika, Merek, Sclerantus, nebo lipnice roční, jo? Čili druhy, které běžně najdete tady v kampusu. Tak a tady to už je pohled vlastně do údolí Modrého Nilu, které se překračovaly a zase vidíte v podstatě pod sebou, nebo když jsme se dívali dolů, tak kde to bylo aspoň trošku možné i na relativně prudkých svazích, zase prostě políčka. Nicméně v Etiopii nemají ve zvyku dělat terasy, což zase je velká nevýhoda vzhledem té eroze. Nebo my jsme to aspoň neviděli, ne? Myslím, že máte nějakou jinou zkušenost, pane docente. Takže v Asii, že jo, tam jsou schopni prostě pěstovat rýži, máme na 40 stupňových svazích v té Etiopii, bohužel tím, že terasy prostě neumí dělat, tak jim většinou ta hlína steče. Tak tohle je fotka vlastně už Modrého Nilu, kdy v podstatě my, když jsme narazili na nějaký, aspoň v té západní části, nebo severozápadní části Etiopie, na nějaký zachovalý kus přírody, tak to většinou bylo právě na nějakých prudkých březích kolem řek.
Jednak proto, že kolem té řeky samozřejmě ty svahy jsou hodně prudké, navíc místní se hodně bojí vrochů a krokodýlů, proto v podstatě, když někde nějaká půda kolem řeky by byla obdělatelná, tak oni se jí radši vyhýbají. No a vidíte, v podstatě, když se někde nehospodařilo, tak i na těch prudkých svazích byl poměrně hustý les. Jednou z takových hodně nápadných rostlin byla sena. Synonymu možná u nás známější je kasia. Seny jsou druhově velice bohatý rod, v podstatě od bylin až po větší keře. A jsou hojně využívané vlastně v lidovém léčitelství. Výjimečně se s nimi můžete setkat i u nás v nějakých bylinných lékárnách. Nicméně oni mají velice prudké, dávivé a projímací schopnosti a běžně v literatuře jsou zaznamenané případy, v případě, že to někdo omylem špatně nadávkoval a tak dále a tak dále. Takže může to být i smrtelné. Já to znám i třeba i ze Sukotry, která je taky extrémně přepásaná. V podstatě seny jsou jediné kytky, které tam nic nežere, které v pohodě vegetují, když zvířata se žerují kaktusy. Jak vidíte zase na těch kolmých stěnách kolem toho modrého Nilu, opravdu ta vegetace byla bujná, připomínala svým charakterem spíš nějaké mlžné lesy. Co tam poměrně hojně rostlo v celé té vlhčí části Etiopie, tak to byly pravděpodobně zástupci rodu NZT. NZT. Jo, já si nemyslím, že to byla muza, ale že to bylo NZT. NZT. Tak, to už je konečně první kadidlovník, což byl teda hlavní cíl vlastně mojí cesty, nazbírat vzorky a zmapovat rozšíření některých kadidlovníků. Tohle je Boswellia papyrifera, asi ten nejběžnější druh. A v Etiopii v podstatě pořád velice vyhledávaný kvůli získávání kadidla hlavně. Nicméně v Etiopii mají ještě jeden, zase další, bych byl nepraktický, to debilní zvyk, co se týče. A to, že oni nepálí jenom kadidlo, ale mnohem cennější je dřevo kadidlovníku. Takže my jsme se běžně setkávali s tím, že oni prostě kroužkovali dole, oškrabávali kůru, poslali do vodu a pak v podstatě prodávali to vysušené dřevo. Tak, poměrně běžným keřem tam byl Dichrostachys, tohle je Dichrostachys cinerea. Je to extrémně odolná a rychle rostoucí malý keř, nebo většinou spíš, nebo keř spíš někdy výjimečně malý strom, takovými přelislými větvemi. Dichrostachysy jsou známé tím, že mají extrémně hluboké kořeny. Takže si dokážou vytáhnout vodu i z velkých hloubek. Nicméně v Etiopii tenhle ten druh je údajně původní, ale v některých částech světa, hlavně třeba v Karibiku, jsou některé dichrostachysy hodně nepříjemné invazní rostliny. My jsme se s tím setkali i v Ománu, kdy taky v podstatě v těch vyschlých vádí v Dhofaru, také normálně buldozerama vyrývali a tvrdili, že jim to jako odčerpává zbytečně moc podzemní vody. Takže jejich boj proti suchu spočíval v tom, že buldozerama vybagrovali keře. Samozřejmě neodmyslitelnou součástí Etiopie a vůbec asi většiny afrického kontinentu, tak to je velká diverzita ptáků, hlavně v těch lesostepních částech. A my se celkem běžně potkávali různé snovače. Tak, nejsem entomolog, nicméně to zase byl jeden z nejčastějších brouků, relativně velké, kolem 3-4 cm. To nějaký něco z rodu byla bris čeledi meloide. Bohužel po přejezdu Nilu už se počasí zase zhoršilo, což nás donutilo průběžně upravovat naše
naše cíle. A zásadně se zhoršila průjezdnost silnic, protože nám se běžně stávalo, že když jsme ráno přijeli na nějakou lokalitu, tak přes cestu, které teda tam nebyly asfaltky nikde, tak přes cestu tekl potůček, tak možná po kotníky, no a když jsme se večer vraceli, tak už tam byla řeka po kolena nebo po pás. Takže několikrát jsme přijížděli tak, že prostě jsme tahali sýrky, kdo si vytáhl nejkratší, tak vypasoval lano, přelezl s lanem na druhou stranu a pak prostě navijákem jsme jako přetáhli auto. Takže samozřejmě to dost zdržovalo. Tak, tady už jsme se v podstatě dostali až k městu Asosa. Tam jsme jeli kvůli, aspoň podle literárních údajů, asi nejvzácnější nebo druhé nejvzácnější etiopské bosvely, a to byla Bosvelia pirote. V Etiopii bylo uváděno opravdu jenom několik málo lokalit a podle červeného seznamu IUCN je to vlastně kriticky ohrožený druh. Nám se ku podivu podařilo najít ještě dalších asi 5 míst, i dost vzdálených od těch literatuře uváděných lokalit, kde ta Bosvelia pirote rostla. Nicméně, co bylo hodně nepříjemné překvapení, tak to bylo to, že my jsme počítali vlastně podle Šipeho a dalších kontaktů v Etiopii, tam měla vést nějaká cesta, měla tam být vesnice a hlavně všude okolo měl být primární porost. Nicméně, když jsme tam dojeli, tak vesnice už tam nestála, místo toho tam bylo pole s kukuřicí nebo s cukrovou třtinou. Což samozřejmě na jednu stranu by to bylo pochopitelné, že Etiopie prostě potřebuje nasytit své lidi. Co pro mě bylo hodně nepříjemné, jak to bylo zjištění, že v podstatě veškerá ta produkce, nebo téměř veškerá se používá na výrobu biolihu, který se pak vyváží jako prostě palivo aditivum do našich aut. Takže vykácet primární prales pro to, aby se tam pěstovala třtina, z toho se udělal líp a na to se pak jezdilo, úplně nepřijde jako ideální cesta. Nicméně přivítání od domorodců bylo poměrně vřelé, takže hned se k nám přivařila skupinka místních i s rádiem a převedli nás přes bažinu. Ona ta cesta trvala, nebo byla dlouhá asi 8 km, nicméně tempo postupu bylo dost pomalé, až jsme to půdne. Cestou, když byly potůčky, tak celkem běžně se tam vyskytovali tyto ptáci. Anglický název je, myslím, hammercock. A česky je to nějaký kladí hlavec nebo kladivou nebo tak nějak. Jak už jsem říkal o těch řekách, tak samozřejmě nezvětšili se jenom potoky, ale i řeky. Musíme se bohužel se dostat na druhou stranu. Ku podivu místní byli schopni tady po tomhle mostě přehnat i krávu. Tak, až jsme se dostali v podstatě na toto místo, což byl jakési správní centrum těch plantáží, kde v podstatě fungovaly na velice takovém jakoby socialistickém principu. Já se do toho samozřejmě neměl možnost úplně nahlédnout, ale aspoň co správce tvrdil, tak ten říkal, že tady kdokoliv tam přijde, tak když pracuje díle v týden na té farmě, tak vlastně dostane výplatu, má nárok aspoň jednou denně na nějaké teplé jídlo a na ubytování tady v těchto chatkách. Tady to byla i škola postavená pro místní. V podstatě ty jejich stavby byly velice jednoduché, vždycky to byla nějaká dřevěná konstrukce, oplácaná bahnem, často ještě smíchaný s nějakýma kravincima. Tak, protože Etiopie je vlastně země kávy, tak my jsme si nemohli nechat ujít, nebo teda místní nás pozdravit.
pozvali na coffee ceremoniál. A abych pravdu řekl, tak tohle to byla jediná káva, která mi v Etiopii chutnala. Já jsem dost závislý na kofeinu, to přiznávám bez mučení. Takže ze začátku, když jsme někde přijeli, tak já vždycky, že hned, že chci kafe. Nicméně etiopská káva, jak jsem se pak dozvěděl, tak oni co vaří v restauraci, tak to mi pomletých nějakých asi 10 druhů bobulí a moc jako naše káva to nechutnalo, bylo to teda úplně extrémně trpké, extrémně hořké. Co bylo mnohem lepší, co mě pak naučili pít, tak to byl čaj smíchaný s kávou, tě na půl, a v lepších restauracích to byli schopni nalít, v podstatě jak u nás řezané pivo, takže vypadalo to celkem hezky. Ale tady ta doma pražená káva, tak ta byla úplně odpustní. Co mě překvapilo, samozřejmě jako slečna přibyla s čerstvýma bobama, opražila, omoupala, rozbila muždíři. Co pro mě ale byla novinka, tak to bylo, že oni tu kávu zalívali třikrát. Tím, že to v tom moždíři nadrtili relativně nahrubo, tak vlastně udělali tři nálevy a každý ten nálev chutnal opravdu úplně jinak. Na druhou stranu pak jsme až do rána besedovali, protože se nikomu nechtělo spát. A ty tu úvodní v podstatě rozlámání ledu se povedlo díky slivovici, to nikdy nesklame. Ale pak se začali i místní vytahovat své zásoby a trochu se divím, že jsme neoslepli. Měli tam úžasnou pálenku z kukuřice a z prosa, tak to vřele doporučuju, když někdy pojedete do Etiopie. Tak zase nejsem entomolog, bylo to na kukuřici. A takhle bohužel teda tam vypadala veškerá okolní krajina. Zajímavé byly zase plevely v té kukuřici, poměrně rostlo tam dost druhů nějakých kybišků. Rozhodně je to člověk malváce, podle toho. Co mě, protože já jsem byl v těch suchých tropech, ne to nejsou úplně suché tropy, ale byl jsem v Etiopii, v tom Somalilandu, v Ománu, na Sokotře, v Indii a všude jsem se setkal tady s tímhle s tím stromem, je to Ficus vasta a všude to byly v podstatě extrémně velké, dominantní, majestátní stromy a se na nich udivující, tak to je opravdu ta široká ekologická amplituda, v čem oni jsou schopné přežít. No a bylo to tady od těch jakoby mondunových velkých oblastí až v podstatě po okraje pouští. Tak a tady to je v podstatě konečně místo, kvůli kterému jsme jeli až sem, kde se nám konečně podařilo najít tu Boswelli pyrote. Ona je od ostatních Boswelli, nebo tak, my jsme přijeli na tu lokalitu, jak jsem říkal, to jako nehrozí, že v něčem takovým by Boswellky rostly, protože v Ománu, že to jsou vyloženě pouštní nebo polopouštní rostliny. A tady jsem viděl, jako procházíme velmi pokolena bahně, všude takové potoky, řeky, nicméně přece jenom tam ta Boswellia pyrota roste a troufám si tvrdit, že je to asi nejvlhkomilnější Boswellia a dost se odlišuje jak ekologicky, tak v podstatě i fyziologicky nebo nějakýma dalšíma vlastnostma od ostatních Boswellii. V podstatě i podle molekulárních výsledků přeběžných to tak vypadá. Tak první, co mě u ní hodně udivilo, tak to je to, že ta Boswellia pyrota dělá kořenové výmatky. A to poměrně jakoby hojně. My jsme pak několikrát nacházeli polyformony, kde tady byly nějaké 2-3 stané stromy, ještě po kruhu 40 metrů. Bylo velké množství těch výmatků. Samozřejmě ani ty Boswellky jsou dost atraktivní, v podstatě pro dobytek. Nebo tady tvrdili, že se na to chodí pást opice. Další věc, která mě u té Boswellie pyrote zaujala, tak to je její borka, protože to je všechny Boswellky, které jsem viděl předtím, tak měly buď borku, která se odlupovala, to byla taková ta papírovitá borka, která se odlupovala v tenkých plátech, podobně jak se to děje třeba někdy u platanu, nebo byla ta borka úplně hladká, třeba Boswellia sicotrana, to je v podstatě jediná Boswellka, kterou jsem zatím viděl, a to už si troufám říct, že jsem viděl ne všechny, ale většinu.
tak tenhle stát tvořila poměrně velké korkové lišty. A v podstatě v Etiopii jsme si velice rychle museli zvyknout, že kamkoliv jsme přišli, tak jsme vždycky vypasovali nějakého ozbrojence, což tam podstatě patří takovému asi nějakému místnímu koloritu. Tady v tomhle místě se jako běžně v podstatě to fungovalo tak, že z nás vytáhli nějaké peníze, samozřejmě, že vojáka jsme si museli najmout. Tady ho s námi poslali zadarmo s tím, že je to nebezpečné území, že tam žijou domorodci a divoká zvěř, která nám blíží. Nicméně my jsme pak pochopili, že ta realita je úplně jiná a podost smutnější. Každopádně všude v Etiopii v podstatě místní si ty svoje vědí, kde ty posvelky rostou a dost bedlivě si je střeží, takže my kdykoliv jsme se k nějakému stromu přiblížili, tak vždycky hned někdo přišel, začal se vyptávat a hlavně nám zdůrazňoval, že to je jeho strom a že to je jeho kadidlo. Já to úplně chápu, protože je to jeden z málo zdrojů jejich příjmu asi. Proč jsem říkal, že ta realita byla mnohem smutnější, to proto, že to území v podstatě, kde byla vybudovaná ta velká plantáž, tak ještě před těmi pár lety obývalo etnikum, které mu se říká Gumi. A v podstatě tím, že tam oni se živili jako lovci a stopaři, tím, že se tam udělala ta plantáž, tak oni přišli totálně jakoby o způsob obživy. Ženy se živily tím, že nosili dřevo do toho tábora. Nicméně tak jako dost zajímavým způsobem, že oni vlastně když aspoň teda nás, když viděli na dálku, tak naskákali do potoka, brodili se potokem, jenom jsme se k tím nepřiblížili. A když jsme procházeli přes tu vesnici, tak vlastně všichni jakoby vzali nohy na ramena a zdrhali někde do toho pole. Myslím si, že jakoby varovali nás, že nám gumy můžou ublížit, ale myslím si, že to bylo spíš obráceno. Tak, dál v podstatě jsme se vydali směrem na sever, kde jsme přejižděli několik horských hřebenů, kde ta nadmořská výška dosahovala nějakých 2,5 tisíc metrů, možná i trošku víc. A ty hory byly teda opravdu extrémně strmé, nicméně tam už byl v podstatě jaký klasický mlžný prales. Místo, kam já jsem se chtěl vydat v Etiopii, které jsem chtěl opravdu hodně vidět, tak to bylo Simeon Mountains. Bohužel teda díky tomu počasí jsme se tím směrem vydali, ale nebyli jsme za den schopni ujet více jak nějakých 100-120 kilometrů, protože jsme xkrát denně zapadli, zamávali auto, navíc jsme vždycky spálili v podstatě tak 80-90 litrů nafty. Takže po dvou dnech jsme zvolili náhradní program, který se hodně vyplatil. Sjeli jsme vlastně trošku níž až blíž k hranici s Sudánem, kde byly v podstatě náhorní planiny. Ta nadmořská výška nebyla nějak extrémní, bylo to nějakých plus minus 1500 metrů, mezi 1000 až 1500 metry. Kde byla ta krajina opravdu malebná, tak na jednu stranu samozřejmě bylo to i tím, že jsme tam byli v tom období dešťů, takže všechno bylo zelené. Ale na hodně velkých plochách se vyskytovala vlastně takováto lesostepní krajina, kdy všechny ty stromy, co vidíte na obrázku, tak jsou zase bosfélie. A všechno to byla ta bosfélie papirifera. Z divokých zvířat jsme tady bohužel neviděli skoro nic. Všude se pásl dobytek. Nicméně ta pastva je evidentně úplně přirozenou součástí. Co tady bylo taky zajímavé, tak to, že na většině míst v podstatě bylo to skální podloží jakoby téměř na povrch, že tam byla vrstvička půdy třeba kolem 5-10 cm. Všude protíkala jaké potůčky, protože nemohly prosáknout vlastně do vody, ale do hloubky. Bylo to evidentně všechno sopečného původu. A to je jenom detail listu, to je docela a papíry, která je nejběžnější asi. Takhle se získává kadidlo.
A to je bohužel ukázka toho horšího způsobu hospodaření s bosvalkama. A to bylo kroužkování, protože, jak už jsem říkal, tak vlastně dřevo bosvelí je celé prostoupené těma pryskyričníma kanálkama, takže když hoří, tak příjemně voní. A v Etiopii je to vlastně mnohem cennější komodita než to samotné kanidlo. Tahle lesostepní krajina byla úžasně druhově bohatá. Se běžně tam rostlo ještě nějaké enzete. Hmyzu tam bylo taky požehnaně. Tady tohle je jenom ukázka toho, jak se dá těžit písek. Že nemusíte mít jenom pískovnu, ale stačí řeka. Takže tady borci dva drželi síto. Tam je zrovna pod vodou, přibrželi síto a jeden lopatou prostě házel na to síto nějaký říční sediment, pak to vynášeli vlastně na cestu, teda z řeky na cestu a kdokoliv jel kolem autem, tak si od nich mohl za pár šušňů koupit auto plné písky. Další hodně hezkou a na první pohled na dálku nápadnou kytkou byla Gloriosa superba, která se občas pěstuje i v Evropě jako pokorka nebo ve sklenících. Tak další hodně prapodivnou kytkou, kterou nejsem si vůbec jistý tou determinací. Já jsem si původně říkal, že by to mohlo být krýnu třeba, ale pravděpodobně je to spíš nějaký krvopěr, nějaký skladosus. Ale to fakt jenom typuju, neměl jsem to prvé. Já mám litera. Tak se zase. Tak další hodně zajímavou kytkou, kterou jsme ze začátku, když jsme si potkávali poměrně často, to tam byl běžný druh. Charakteristické bylo, že ty listy byly vždycky úplně těsně přitiskly k zemi, když tam byl nějaký kámen nebo větev, tak oni to těsně kopírovali. Takže jsme vůbec se neodvážili tyknout ani čeleť. A když jsme našli potom kvetoucí exempláře, tak bylo celkem jednoduché to určit jako Costus spectabilis nebo nějaký hodně příbuzný druh, tam je Etiopie asi 10 druhů, které se liší opravdu detailu. Je to čeleť kosáce. Tak další je hodně nápad na rostlina, tohle je teda strom. To je Sterculia africana. Je to velice majestátní strom s hodně zesíleným jménem lesklou borkou. Na Sokotře se vyskytuje podobný druh Sterculia sokotrana. Nicméně, když jsem ty stromy viděl, tak moc rozdílu mezi nimi nebylo a troufám si tvrdit, že to je asi jeden a ten samý druh. Rozhodně jsou větší odlišnosti, které nejsou popsané. Toto už je, vlastně plody jsou měchýřky nebo jsou plody měchýřků, které za zralosti pukají a uvnitř jsou velká semena, asi 2 cm. Nevím jak v Etiopii, ale na Sokotře to běžně konzumují ty semena. Česky to má dost divný název lejnice. Tak, jak už jsem říkal, v podstatě podloží tady v těchto těch oblastech bylo hodně nepropustné, takže jakýkoliv snížení nám často i na úplně plochém terénu byly takovéto mělké močály. Nicméně se podle místních v období sucha to téměř úplně vyschne a je tam nějaká klasický vyschlý trávník, nebo to je přes leto tam vegetace bylina vůbec není. V podstatě kdekoliv v té vlhčí části Etiopie byla nějaká kavuč, tak tam rostla tahle ta Ipomea aquatica. Velice rychle rostoucí druh s okrasnými květy, který se využívá jako zelenina. Konzumují se mladé výhunky. V některých částech Etiopie je pravděpodobně původní, ale v některých tropických částech světa se chová dost invazně. A velice běžné tam byly i orchideje z rodu Venetea, Monetea. Netroufám si vůbec
jako hádat, jaký to byl druh. Trošku ekologicky mi připomínali náš kruštík bahení, jako pak ty spaluste. Byly to celkem statné kytky kolem 1 metru. Velice hojné, místy bych řekl, až dominanty porostů, byly tady tyhle ty parazitické rostliny z rodu striga, které parazitovaly na nějakých trávách. A když už jsme u těch parazitů, tak zase po celé Etiopii, v podstatě i v těch vlhkých, i v těch suchých částech, velice hojně se vyskytovaly parazitické rostliny z čeledi lorantáce z rodu Topinanthus. Tapinanthus. To je tu? To je tak, jak u nás jmelí, tak to je tu. Pak zase následoval dlouhý přesun, čeho jsem si všiml v té západní části Etiopie, která je převážně křesťanská, že v podstatě lidi, tam neustále po silnici chodili lidi, i když my jsme v žádnou vesnici půl dne neminuli, prostě neustále kočovali tam a zpátky, nosili různě slepice, balíky s trávou a já nevím s čím možným, tam a zpátky je pořád chodili. Tak. Následoval, ten přesun byl opravdu hodně dlouhý, bylo to nějakých minimálně typu 600-700 km, protože teď jsme se přenesli, v podstatě jsme se vrátili se zpátky přes Addis a vydali jsme se už směrem k tomu Somalilandu. Cestou jsme se zastavili u jezera Basaka, což je nějakých 200 až 300 km na východ od Addis. Už jsme se v podstatě přiblížili k té velké propadlině. To jezero Basaka se nachází na tektonicky velice činné nebo aktivní oblasti. Ono se v podstatě většina toho podloží, co tam byla, tak to byly čerstvé lávové vyvřeliny. Byly opravdu lávové balvany, po kterých se vůbec nedalo chodit. Místní sice tvrdili, jakože ne, že si nepamatují, kdy to tam vybouchlo, ale kdyby to bylo před 100 lety, tak pořád to bylo relativně čerstvé. To bylo starší. Ale opravdu to nebylo zatím nějak poderodované. Ta vegetace tam byla velice zajímavá, protože vlastně specifické mikroklima mezi těma balvanama se vyskytovaly jak nějaké vlhkomilné rostliny, nějaké metíky, adianta a tak dál, tak třeba tyhle ty hodně suchotolerantní sansevieri. To je sansevieria Ehrenbergi. Aha. Já jsem to teda... Já jsem to určitě jako Forskalian, no, ale on je tam těch druhů tolik, když to... U toho jezera Basaka ještě jedna taková zajímavost nebo kuriozita. V podstatě Etiopie vybudovala jako první nebo takovou hlavní spojnici po těch různých válkách, co tam byla směrem do přes ten Somaliland až k moři, protože oni zase hodně strádají tím, že nemají nikde přístup k moři, tudíž v podstatě vázne zásobování základníma komoditama. A já mám takový pocit, že vlastně Somaliland žije z velké části z toho, že etiopským dovozcům vlastně napaří clo. No a oni teda pracně vybudovali takovou, dejme tomu téměř dálnici nebo silnici první třídy kolem toho jezera Basaka, nicméně ona asi po 10 letech se jim celá potopila. Protože to jezero prostě, jak je v té geologicky aktivní oblasti, tak se začalo rozlívat opačným směrem a dost rychle se zvětšuje. Tak další překvapení mezi těma lávovýma kamenama byla tato ta v podstatě popínavá pelargonie. Samozřejmě já se tím určením do druhu si nejsem úplně jistý. Ale byl to celkem běžný druh v těch válových polích. No samozřejmě, když jsme v Etiopii kolem toho jezera byla celá řada rybářských osad a byly tam tisíce čápů marabů.
Nicméně kolem těch rybářských zasad bylo takové ovzduší, že z auta jsme radši moc nevystupovali. Tak, mně asi nejsympatičtější město Etiopii přišla Avasa, což je město z velikosti zhruba poloviny Brna. Nicméně asi z těch etiopských měst rozhodně nejmodernější, měli tam celkem velkou moderní univerzitu, v tom centru byly nějaké věžáky a v podstatě se to přibližovalo evropskému standardu. To, čím se tam, s čím se tady živíme, tak to je pečený velbloud. Pokud někdy budete mít možnost velblouda ochutnat, tak vřele doporučuju. Aspoň mě to chutnalo jako hodně luxusní hovězí. Byly tam i poměrně pěkné parky a celkem běžnou dřevinou všude na ulicím byla tam ta Spatodea. No a kousek, v podstatě ještě před tím Avašem, teda před tou Avasou je Avaš National Park. My jsme v tom parku strávili, my jsme v podstatě prošli jenom jednu malou část kolem vodopádu. Strávili jsme tam asi půl dne. Nicméně až tam jsem si uvědomil, jak moc vlastně ta krajina v Etiopii je změněná člověkem. Je pravda, že tady už jsme se přesunuli do té suší, spíš takové savanové, nebo křovinná savana říká, tady byla. Nicméně těch dřevin tady bylo pořád dost a bylo tady úžasně zeleno. Na rozdíl od těch okolních, v podstatě extrémně vypasených, míst, kdy jsme jeli autem, tak jak jsem říkal, aha, tak tady už začíná prostě ta polopoušť. Tady už v podstatě přežijou akorát nějaké pryšce sukulentní a najednou byla hranice parku a jsme se vrátili v podstatě do běžné křovinné savany. A opravdu další překvapení bylo, kolik se tam přirozeně vyskytovalo jakoby zvěře a ptáků. My jsme tam ujeli nějakých možná 5 kilometrů autem a těch život tam bylo na každém kroku. Tohle je africký druh dropa, drop kory. A byl to poměrně statný pták, to byl zhruba popásný. A co, z čeho jsem byl teda hodně nadšený, tak to byli příborožci. A těch tam bylo teda taky relativně, potkali jsme jich dohromady asi 20. Celkem běžně, jak tady v tom národním parku, tak potom i v tom Somalilandu, v těch méně obydlených oblastech, byly tyhle malé antilopky, které byly v velikosti zhruba našeho zajíce. Tak a to už je zase pohled na řeku Avaš a na jeden z jejich přítoků, kterého se bohužel nepodařilo zjistit. Jo, vidíte, že tady to je prostě krásná zelená krajina, že s tou vypasenou polopouští se vůbec nedalo srovnat. No, takže takhle nějak se bude vypadat Afrika. Nicméně, když už jsme byli u té eroze, tak to je ta část národního parku, kde jsme byli my, tak ta je známá hlavně díky vodopádu na té řece Avaš. No a když přišly deště, tak se hladina řeky trošku zvedla a teklo tam v podstatě tohle. Takže teď jakoby, myslím, že si umíte představit, že se nějaká přehrada nebo vodní elektrárna za 3 roky zanese a přestane fungovat. Tak, z národního parku jsme se potom přesunuli dalších asi nějakých 400-500 km na východ. Čili teď už se nacházíme pořád ještě v Etiopii, ale v podstatě etnicky už tato část náleží k Somálsku.
To je zase jeden z paradoxů současných afrických států, že jejich hranice se neurčovaly v Africe, ale kreslily se v Evropě. Čili nevím teďka přesně kdo se dohodl prostě, že tady tudy odsad je to Etiopie a na druhou stranu už je to Somálsko, nebo obráceně spíš. Tudíž několik milionů Somálců vlastně zůstalo, nebo najednou se z nich stali Etiopci. Byly tam hlavně problémy i náboženské, že v Etiopii je v podstatě většinou, nebo v té západní části Etiopie jsou to většinou křesťané. Somálci jsou samozřejmě muslimové. Nicméně naštěstí, aspoň ve větší části toho regionu, už se spolu naučili nějak žít. Ale samozřejmě byla tam dost krvavá etiopsko-somálská válka, kdy vlastně somálský prezident, když Somálsko bylo dost prosperující zemí, tak se v podstatě snažil jakoby připojit tu etiopskou část, obývanou Somálci, zpátky k Somálsku. Ze začátku to vypadalo, že opravdu Somálsko jakoby vyhraje, oni se dostali až na nějakých 100 kilometrů k Addis. Nicméně pak v podstatě v té době začala dost masivní podpora hlavně bývalého Ruska. Oni se, aspoň co místní říkali, jak zase vlastně oba na ty státy s Ruskem měli poměrně dobré vztahy. A Rusové dlouho váhali, na kterou stranu se přidat, koho podpořit. Pak teda nakonec podpořili Etiopii, udělali letecký most. V podstatě se rychle přepravili nějakou těžkou techniku, nové jednotky a Etiopcům se potom podařilo vlastně tu somálskou armádu zpátky vytlačit. Údajně tam lítali i třeba letci z Kuby. Těch tam bylo několik tisíc. No. A zrovna tak my, když jsme někam přijeli, hlavně potom v tom Somálsku, se zeptali, odkud jsme, my jsme řekli, jako, že Česká republika. Tak všichni nám ukazovali, že mají zbraně made in Čekoslovakia. No a v podstatě potom jakoby ta etiopsko-somálská válka potom odstartovala ty nepokoje, které v Somálsku vlastně fungují doteď. Protože původně v Somálsku vlastně za tím prezidentem stála celá armáda a tím pádem všichni postoupili prezidenta, že za ním stála armáda. Jakmile armáda vlastně utrpěla tu porážku v Etiopii, tak prezidentem v podstatě nikdo nestál a okamžitě se to Somálsko začalo drolit, vznikly tam různé lokální milice a víceméně tenhle ten chaos tam funguje doteď. Tak, Jijiga bylo zase město, které na jednu stranu bylo velice chudé, opravdu tam byly ty typické chudinské slamy, lidi tam spali na ulicích. Na druhou stranu všude tam chodili vojáci a jakoby hlídali i běžně prostě šacovali lidi, jestli náhodou nemají nějaké zbraně nebo něco, nějaký zakázaný materiál. Když na zpáteční cestě jsme se vraceli, tak jenom než jsme přejeli přes tu somálskou část Etiopie, tak náš autobus prohledávali asi 8x vojáci, takže vždycky všechno prostě vyndat, prohledat baťohy a tak dál. Nicméně místní prostě to brali jako úplně automaticky, jako tady, když lidi prostě revizovali tak platí. Co té somálské části je zcela běžné, takže nejsou normální střechy, ale střechy byly z plachet. Bohužel zase v noci trošku víc pršelo a jedna z místních koček nestihla úplně rychle utéct. Tak nicméně děti, ty jsou všude v Africe spokojené a veselé zhruba stejně. My jsme vlastně v Jijize, jo, co jsem zapomněl říct, tak tady na té fotce vlastně to jsou profesoři z místní Jijika Agricultural Research Centru, což je něco jako náš zemědělský výzkumný ústav. Co se mi na nich hodně líbilo, ale vůbec ve většině části Etiopie, že oni byli poměrně rychle schopni zorganizovat téměř cokoliv. My jsme dopředu asi 2 dny jen teprve získali nějaký telefonní kontakt
A protože jsme tam přijeli ráno a řekli jsme, no, jako chtěli bychom jet na jich ještě asi 150 km. Nevíme, jaká je situace, můžeme, nemůžeme, my už auto nemáme a tak dále. Jo, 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 jasně, bude to stát prostě $100, tady je řidič, tady je auto a vyjíždí se za hodinu. My prostě zavřeli kancelář, zrušili výuku a jelo se. A tady už ta krajina si opravdu měla teda i přirozeně, nejenom díky pastvě, ten polopouštní charakter, což v podstatě bylo to ideální prostředí pro Boswellia neglecta. Spolu s ní tam ještě rostla Boswellia mikrofila. Nicméně byly relativně těžce od sebe rozlišitelné, pokud neměly vytvořené listy. Tady, jak už jsme říkali na začátku, tak ta Etiopie je opravdu ohromná a dost těžko se vám podaří jakoby trefit tu dobu, aby všude byla ta vegetace optimálně rozvinutá. Je fakt, že my jsme tady přes tuto část jeli dvakrát, jednou jsme jeli vlastně na východ, pak jsme se vraceli. Rozdíl mezi tím bylo asi 14 dní, něco přes 14 dní a mezi tím se to tam krásně zazelenalo. My jsme měli ještě jednu krátkou odbočku a nějaké vzorky nabrali. Tady si vidíte vytékající kadidlo. Kadidlovníky opravdu tou pryskyřici jsou nabité. Na druhou stranu, tato populace zase místní, jakoby něco málo z toho kadidla těžili. Tady naštěstí teda už nedělali to kroužkování. Nicméně i tak ta populace byla v dost žalostném stavu, protože mě z neznámých důvodů těm stromům uhnívaly kořeny. Že stačilo opravdu ten strom se opřít a on se celý vyvrátil. Spodek toho stromu ty báze byly vyžrané od mravenců, nebo od termitu. Místní jako tvrdili, že je zabijí ty mravenci. Já to moc nevěřím, já si myslím, že to byl až jakoby sekundární problém, že ty mravenci prostě vyžírali to mrtvé dřevo. Mně se to spíš zdálo na nějakou houbovou infekci. Nicméně vzorky jsem dovezl, ale nic se nepodařilo z toho vykultivovat. Tak, tady už potom kletoucí. A vidíte, že oproti třeba té Boswellii pyroté, co byla na začátku, ale to úplně si jde. Tak a asi nejdůležitější hospodářská plodina, jak arabského poloostrova, tak potom hlavně té muslimské části Etiopie a celého Somálska, tak to je Kata Edulis, neboli Kat. Jejich nejoblíbenější droga. Nicméně zase, já asi vždycky, když jsem viděl, že někdo žvíkal kát, tak to byly jenom muslimové. Nikdy jsem se nesetkal s tím, že křesťani vyžvíkali kát, že křesťani se můžou dělat pivo nebo pálenku. To je v podstatě. Prosím? Že to nejde dohromady. No, moc ne, no. Takže ti muslimové, kteří mají prohibici alkoholu, tak mají kát. Jo. Je to přijde taková náhražka, no. Kát s alkoholem vyvolává agresi. No ten kát, jako, když jsem to zkoušel, a kdybych to měl popsat, tak to je, kdyby si dal silný kafe s panákem, velký si velký panákem z Lihovice. Je fakt, že ono to dost dehydruje, já jsem potom slintal jak velkout. Ale jako my třeba potom, když jsme byli v tom Somalilandu, tak jsme se museli mít dva vojáky všude, a ty v podstatě byly denně schopni zkonzumovat velkou jídličku tady toho kátu. A třeba v Jemenu, tak tam údajně obchod s kátem v podstatě tvoří jakoby 25% vůbec veškerého, jako objem veškerého obchodu v Jemenu je obchod s kátem. Tak, a díky, už jsme se potom přesunuli na Somalilandu, což jak na první pohled, nebo jak takhle ta fotka ilustruje, tak to byla opravdu dost komplikovaná země, kdy nic nebylo tak jednoduché, jak se na první pohled zdálo. On už samotný jakoby příjezd a ta administrativa kolem toho příjezdu stála za to, protože samozřejmě Somaliland většina států světa neuznává. Z Evropy snad jenom Velká Británie s nima má nějaký oficiální styky.
v hlavním městě měli nějaké zastupitelstvo. Etiopie tak nějak jakoby potichu je toleruje, a zbytek světa dělá asi, že moc neexistujou, než ta situace se teďka mění. Takže samozřejmě do Somalilandu bylo potřeba získat víza, ale nikdo nebyl schopný říct, kde je nějaká somalilandská ambasáda. Že my jsme asi dva dny scháněli ty víza Addis Abeba, kde ale byli schopni nám dát jenom jednoduchý vízum, nějaký jakoby stupni. Čili s tím stupním vízem nás pustili přes hranice, ale nemohli jsme volně jezdit po Somalilandu, ale museli jsme nastoupit na autobus a po hlavní silnici dojet do hlavního města, do Hargesie, a tam si teprve jakoby na policii zažádá to nějaké povolení pohybovat se po Somalilandu. Tak, abyste měli představu, jaká je situace v Somalilandu s tím pohybem, tak prostě tady na mapě je vlastně původní Somálsko, kdy Somaliland zabírá tu severo, severovýchodní, nevíme tomu, třetinu. Severozápadní. Teda severozápadní. Pak je tady poměrně rozsáhlé území anarchie, kdy každé větší město má svoje zákony a svého vládce. A potom navazuje Puntland, který si taky na to přechodné sporné území dělá jakoby nároky. No a pak je dál ta situace ještě méně přehledná. Tam jsme se naštěstí, my jsme se tady dostali tady na hranici toho sporného území a odpustil se rychle vrátili. Tady na té druhé mapě, tak to je zase vlastně vojenská mapa, ta je trošku starší, ta je myslím z roku 92. Takže vidíte, že opravdu každý jakoby okres nebo kraj má svoji vlastní armádu, která někdy vlastně placená místní vládou, pokud na to má, ale velice často ty peníze dojíždějí z okolních států. Některé části armády sponzoruje Kenya. Teďka jste určitě slyšeli zase, že Al-Shabaab udělala pár atentátů v Kenii jako odplatu za to, že Kenya podporuje vládní milice. Na severu, tam zase v podstatě spolu v tom Somálsku válčí Eritrea s Etiopií, ale na cizím území. Válčí to tím způsobem, že každý tam podporuje nějakou jinou frakci. Ale co mám zprávy, tak vypadá to, že během nějakých posledního roku už se tam ta situace asi zlepšila, začala jakoby nabrala dobrý směr. Tak. Asi, nevím, jestli máte představu, jaká je měna, jak je pevná měna v Somálsku a v Somalilandu. Takže platí se tam frankama, somálskýma, nebo somalilandskýma. Přičemž jeden dolar bylo, myslím, 15 tisíc somalilandských franků a 1000 somalilandských franků bylo 10 tisíc somálských. Takže my jsme, a oni tam fungovali všechny tři měny, tak jako různě, dalo se platit etiopským birem. Co bylo velké specifikum, já jsem tady byl na oficiální služební cestě, takže když budu měnit peníze, že potřeba všechno z prcenky a tak. Nicméně, když jsem vlezl do banky, tak tam mi chtěli naúčtovat asi 25% manipulační poplatek. Já jsem říkal, no tak to asi jako radši zkusím pak naúčtárně domluvit. Čili peníze jsme měnili tady v těch pouličních směnárnách, takže na každém rohu byla klec, plná peněz, a to se prostě chlápek s kátem a tyhle ty peníze občas ani nepočítá, ale to spíš tak jako odvažoval. Takhle se bydlelo v Erigavu. Zase, jakoby na první pohled, ten Somaliland vypadal relativně, nebo chudě, ono rozhodně chudý je. Nicméně, když jsem se s těma lidma bavil a viděl jsem v podstatě, jak tam jedí, v čem jezdí, jak se oblíkají a tak dál, tak jsem si téměř jistý, že ten Somaliland je na tom finančně mnohem líp než Etiopie. Že v Etiopii opravdu v některých těch regionech to bylo na pokraji hladomoru. A hlavně mi to přišlo, že ta Etiopie opravdu veškeré ty přírodní zdroje má tak akorát jako vytěžené. A když se v Etiopii někdo narodí, tak někdo jiný ho musí umřít. Zatímco v tom Somalilandu jednak ta hustota obyvatelstva přišla mnohem menší. Byly tam asi i nějaké rezervy v těch přírodních zdrojích. A hlavně, co má Somaliland velkou výhodu, tak to je to, že na pobřeží
a má tam několik velkých fungujících stavů třeba v Berbeře. Já jsem se jich ptal, jako co je jejich hlavní, jako jsem říkal, že mají líp než ta, než Etiopie, jakože čím to je. Oni říkají, jo, my máme vyspělý hospodářství, my vyvážíme velbloudí maso. Asi částečně to pravda je. Na druhou stranu jsem si téměř jistý, že většina těch příjmů je v podstatě z toho, že napálí Etiopcům vysoké clo na jakékoliv zboží, které se tam dováží. Na druhou stranu, když jsem byl letos v Ománu, tak tam opravdu v Ománu, v Salaláhu, zase jako přijížděly velké lodě nadspané dobytkem a velbloudama. A opravdu teda jako i Ománci tvrdili, že většinu masa, co se u nich sní, takže je to Ománské. Kolem toho hlavního města ta krajina byla v podstatě plochá nebo jenom mírně zvlněná, taková křovitá savana. Běžně tak volně tam pobíhali, popásali se stáda velbloudů, některým přišli úplně bezprizorní, často za nima šli nomádi, což to je Somálci, většina z nich ještě před pár lety vlastně žili jako kočovníci. Jim takový ten usedlý městský způsob života vůbec jako není přirozenost. A to třeba způsobovalo i ty velké problémy v Etiopii, jo, protože prostě Somálci si chtěli kočovat přes půl Afriky a najednou tam někdo udělal hranici, přes kterou oni nemohli, protože neměli doklady. A to byl jeden z důvodů, protože tam vznikla i ta občanská válka. Na druhou stranu Etiopci se s občanskýma právama taky úplně jako nemazali. Takže my jsme na zpáteční cestě několikrát byli svědkem, že třeba do autobusu nastoupili vojáci, řekli ty, ven, vzali ho plackem prostě přes záda a vyhodili ho z autobusu. Proč? Jo, říkám, no to jsou pastevci. A pastové se směli jezdit autobusem, oni by chtěli do Somálska, my je potřebujeme u nás. Tak poměrně jakoby zásadní složku biodiverzity kolem té Hargésie byly různé indigofery. A to si zase netroufám určit vůbec, stovky druhů. Tohle to byla krásná bonsai. A abyste měli měřítko, tak to je velbloudí bubek. Taky tam bylo poměrně dost kudlanek, oni se teda hrozně špatně fotili. Jednak měli asi centimetra půl a byli dost rychlé, takže oni jako dělali, že tam nejsou, a když jsem se přiblížil s kuťákem, tak vždycky začali zdrhat. A byli důkladně maskované. Hlavně na nějakých písčitých substrátech, často třeba kolem vádí, rostlo křoví z aloe. Já jsem určil, asi myslím si, že nejčastější druh byla tady tato ale sekundiflora. A nejsem si jistý, jestli to je jenom nějaká v podstatě barevná odchylka, nebo je to jiný druh, protože tam běžně byla tato velká červeně kvetoucí. Byly to statné kytky zase často popás. Samozřejmě eroze jako funguje i v Somálsku. Na druhou stranu v těch suchých tropech prostě tam ty pády jsou přirozenou součástí krajiny. Hodně dominantní a častou čelení tam byla čeleť akantáce, hlavně třeba tady ten Black Maris. Z těch sukulentů asi nejběžnějším druhem, kromě těch aloe, byla tamhle Desmodorchis specioza. Je to samozřejmě rostlina, která je nabitá latexem, takže to je z toho důvodu nic nežere. Je poměrně prudce jedovatá a v některých částech světa údajně i invazní, se může chovat invazně. Byla to ale celkem zajímavá kytka, protože to květenství produmělo velké jablko. Tak jeden den my jsme se vydali za město Kjavkám, což nám to teda jako místní doporučili, jak se tam jdeme podívat zrka, jako by to byla chodil na jatka. Nicméně, co mě překvapilo, tak to byl jako trošku vlhčí dolík, takže zase ta vegetace
tam byla celkem pěkná. Navíc asi se tam nechodilo pást a bylo tam celkem dost i divokých zvířat, že tam vzadu je rodinka prasat bradavičnatých. Co si ale můžete všimnout, tak vepředu, tak potom vzadu za nima, tak to je křovíc opuncí. Jo, pravděpodobně obyčejná opuncia Ficus indica, silně invazní z těch aridních částech Afriky. V některých místech u těch etiopsko-somálských hranic tak to byly porosty opravdu několik kilometrů, kde nerostlo nic jiného. Na jednu stranu samozřejmě je to jako invazní kytka, v podstatě v tom nic moc nepřežije. Ze zvířat na druhou stranu se Somálci tvrdili, že když před pár lety bylo extrémní sucho, takže stáda velbloudů přežily díky těm opuncím. Oni vlastně mačetama jakoby porcovali ty listy, osekávali z toho trny a velbloudi byli schopni na těch opunciových listech přežít. No a samozřejmě já se čápím Arabu, jako všude, kde byla nějaká mašina poblíž. Na kvetoucích akácích tam bylo velké množství hmyzu, mě se podařilo nachytat pár tady někdo z těch zlatohlávků, nevím, pravděpodobně nějaká dikronorina, ale to se musí netrouknout. Byly asi kolem 3 cm. Poměrně takový okrasný keříček, nicméně v těchhle z těch suchých tropech, jak Afriky, tak i třeba na Sotoce nebo na Arabském poloostrově poměrně běžný rod gnídia. Třeba na Sokotře, v tom Somálsku to byly malé kytičky, ale na Sokotře běžně keře do 2 metrů. Hodně zajímavé plody je tenhle ten Gomphrocarpus. Co jsem se díval do květeny Somálska, tak by to měl být snad původní druh, ale místní tvrdili, že ne. Třeba na té Jigga Research Institute Agriculture, tak tam tvrdili, že to jako neznají, že to tam je nové. Ale podle Tulina by to tam měl být původní. Je fakt, že to bylo vázané na nějaký ruderální stanoviště. Tak když jsem našel tuto lepku, tak jsem nejdřív přemýšlel, co že to tak mohlo být, říkal jsem si, že jsem vzal krokodýl v poušti. Nicméně pak jsem si teda dopátral, že to je velbloud. Nechtějte vědět jak. No, ono totiž kousek dál byla celá hromada v různém stádiu rozkladu. O poměrně čerstvých až po ledu vypělených. Mě hodně sympatická kytka. Žela tady tam nestala pravděpodobně Barleria, která souhlasí publikum. A zase v celém tom Somálsku úplně běžná. Tady něco, nějaká stapelie, jedna karauma. Ale netuším ani jiný rod z toho. Tak. Z toho hlavního města my jsme se potom vydali zase jakoby blíž k pobřeží, v podstatě směrem na město Berbera. A asi po nějakých 150 kilometrech je vyhlášené jakoby místo, které nám všichni místní říkali, že tam určitě musíme jít. To se jmenuje Gan Libak. Samozřejmě na cestu nás vyzbrojili elitní doprovodnou jednotkou. Tyhle z těch dvou vojáků, v tom Somalilandu to bylo, až jsme se pohybovali úplně kamkoliv mimo centrum města, tak jsme museli mít sebou dva vojáky a několik povolených pobytů. Já, někdo z vás mě asi zná, tak víte, že nemám úplně běžně problémy se zákonem. Nicméně v Somálsku během 10 dnů jsem byl 7x zatčen a musel jsem podávat vysvětlení a několikrát jsem platil v podstatě výkupy. Ta cesta, nebo ten Gan Libak, je takový zajímavý skalní útvar, který se nachází jinak v té ploché krajině. Cestou tam, v podstatě to byla taková ta klasická africká savana. Krajina byla překvapivě málo osídlená, díky tomu se tam mohla vyskytovat i, řekl bych, přirozená vegetace. Cestou bylo i celkem dost divokých zvířat.
že to bylo srovnatelné s tím národním parkem. Etiopie, bylo tam několik druhů gazel, oni samozřejmě byli hodně rychle a předtím o tom jako utíkali, že ty fotky nejsou nic moc. Tak, cesta na Ganli Bagh trvala asi 3 hodiny. Cestou vojáci vykládali takové různé historky, jako jak dlouho jsou v armádě a že teda ještě nikoho nezastřelili, ale párkrát už po někoho stříleli a tak jako vůbec jak je život a to. A to je to byla taková jako nucená společenská konverzace. No a když jsme vystoupili konečně celý utřesení, uvaření na Ganli Bahu, tak on říká, no a vidíš tady ten modrý kámen, tak za ten nešlap, za ním to ještě není odminovaný. Takže jako 3 hodiny vykládal v podstatě tak jako něco, aby se nestává a to, že nás veze do minového pole, tak to vůbec nepovažoval za důležitý. Což teda vzhledem k tomu, že my jsme tam chtěli, že botanizovat a sbírat vzorky, tak to bylo trošku čára přes rozpočet. No nicméně, jako jsme se pohádali a nakonec nás to přešlo a fotili jsme aspoň teda ve vymezeném koridoru mezi modrýma, kamenama. Celkem běžně v tom Somálsku roste tady tyhle ladeboje, ale zase do druhu vám to bohužel nepovím. Co se stalo? Tady tohle je pohled vlastně z vrchu toho Ganli Bahu. Není to úplně vrch. Nebyly to žádné extra vysoké kopce. Na výšku oproti tomu okolnímu terénu to bylo možná nějakých 400 metrů. Nicméně i na těch 400 výškových metrech byl poměrně dobře vidět gradient vlhkosti. Asi to asi fungovalo hlavně na principu nějaké vysrážené mlhy. Celkem dominantní dřevinou bylo kombretum. To se vyskytovalo v podstatě všude, kde byla nějaká křovitá nebo stromovitá vegetace, tak tam něco z té čeledi kombretáce bylo. To je asi kombretum mole. Asi jo, no. Tak tam, když jsme byli v Somálsku, tak tam rostlo tahle v podstatě bylina. Já myslím, že nic jiného, než aby si někdo to být nemělo. Já myslím, že to je jediná. Jo? Já jako co jsem se díval, tak nic tam nemělo by být takhle velké. Tak Ganli Bagh v překladu ze somálštiny znamená lví stopa. A teda podle pověsti lvi měly být tady v téhle jeskyni. Ono další, to jsem úplně nepochopil, jak to teda doopravdy bylo, ale údajně během té somálsko-etiopské války tady na tom Ganli Bahu byla nějaká velká britská posádka, která tvořila zase oporu, jakoby, nebo že zastavovala potom ty etiopské jednotky, které vlastně se tlačily zpátky do toho Somálska. A od té doby, že vlastně to tam je zaminované a nikomu se do toho moc nechodominovalo. Celkem běžně, jak na tom Ganli Bahu, tak potom i na dalších lokalitách, kde byly nějaké větší balvany a bylo to překryté křovím, tak rostla tato Aloe somaliensis. Nikdy jsem ji neviděl na nějakých úplně exponovaných, odkrytých místech, ale vždycky byla prostě částečně aspoň zakrytá křovím. Celkem hezká kytíčka. Jednou se nám podařilo najít tuto dorsténii. Zase nejsem si úplně jistý, měla by tam růst dorstenia fétida. Akorát já třeba, co znám dorsteniu fétidu jako ze skleníku, nebo co jsem měl doma, tak ta kytka vypadala úplně jinak. Ale samozřejmě, to je důležitý. Strašně plastická. To samozřejmě v Africe nemůžu chybět termitiště. A následoval se přesun. Tak při přesunu další město, které bylo místo, které jsme chtěli navštívit, tak mělo být Cerigavo, což už je v podstatě na okraji toho sporného území a úplně nakonec jsme chtěli sjet k moři. Nicméně cestou jsme zažili jakou kratší africkou bouřku,
A jsem si zase uvědomil další věc, že i v poušti poměrně lehce nastanou povodně, že to byl takový jako sice intenzivní, ale asi půlhodinový deštík, kdy na té úplně ploché krajině se začaly sbírat takovéhle malé stružky, takže jako jsme tomu nevěnovali pozornost. Nicméně po asi 20 kilometrech, tohle je teda fotka už ze zpáteční cesty, nicméně se museli projet něčím hodně podobným. Tohle je etiopsko-somálská hranice, kde to v podstatě vypadalo takhle, jo, po 15 nebo 20 minutové bouřce, protože jak je ta země prostě vyprahla, to ukážu dál, jak když jsem v jednom místě kopal, tak tam v podstatě v hloubce asi 15 cm byla totálně zasolená, nepropustná krusta a ta voda prostě v té poušti nebyla schopná se vsáknout. A samozřejmě taky asi roli sehrálo to odlesnění na odstranění vegetace. Tak já teďka asi rychle překlikám pár fotek cestou do Cerigava. Tak tohle stupitku předpokládám asi všichni znáte. Je to Adenium obezum, běžně pěstovaný teplomilný sukulent. Já jsem sem tu fotku dal jenom proto, abyste věděli, jak je to extrémně v podstatě plastický druh. Tady v tom Somálsku to byly malé rostlinky, tak 30-40 cm, úplně úzké listy, na šířku tak maximálně 1 cm. Když jsme byli v Ománu, tak tam naopak ty listy byly relativně velké. No a když jsme byli na Sokotře, tak to vypadalo takhle. Sice je to na Sokotře popsané jako Adenium Sokotranum, ale taky někteří autoři se tomu trochu bránili a furt tomu chtěli říkat to Adenium obezum. Já jako tvrdím, když už teda rozlišili sterkulie ve dvou druhů, tak ať se rozliší tady tohle listo. Tak, další pro mě celkem jako milé překvapení byla tato kadaba. Z toho důvodu, že já jsem znal už kadabu insularis ze Sokotry. A tady tohle kadaba insularis na Sokotře je, nevím, různě vysoký keř, zhruba od metru do 3 metrů. A je to asi jedna z nejvzácnějších rostlin, co na té Sokotře v současnosti přežívá. Já si myslím, že jsem objel v podstatě všechny známé populace a typuju, že v současnosti je tam méně jak 20 jedinců. Protože oni hodně často rostly třeba kolem vády, nebo několik lokalit bylo kolem vády a zase po tom loňském a předloňském hurikánu, co tam byl, tak jich většina zahrala. Tohle to pro změnu, já jsem mluvil o kadilovnicích, tak tohle je nějaký mirhovník, nicméně těch mirhovníků to v podstatě je jako několik malých stovek druhů. Ale je to relativně blízce příbuzné k těm kadilovníkům, je to taky člověk obzeráce. Ale třeba už květů i ve stavbě plodu jsou se zásadně odlišují. Tak, teď to trošku zrychlím, zase nějaká indigofera. Všechno je to v podstatě přesun v Somálsku do toho Nigeru. Několikrát jsme našli z tohoto střevlíka. A zase Sansevieri. Tohle jsme už z oblasti, kdy se přibližujeme na nějakých 20 km k tomu Erigavu, čili už relativně blízko k moři, vzdušnou čarou jdeme tomu 35 km k moři. Tady ta krajina byla už úplná placká, i když nadmořská výška byla něco málo pod 2000 metrů. A ta krajina byla taková dost neutěšená. A zase tady si myslím, co mě tady zarazilo, myslím si, že ta krajina historicky byla silně přepásaná a zdevastovaná. Jinak si nedokážu představit, že tam prostě přežil široko daleko jenom jeden jediný fikus vasta zase. Myslím, že můžete všimnout, jak vlastně má úžasnou tu ekologickou amplitudu, kde rostla jedna u řeky v podstatě v té Mondinové oblasti, tady téměř polopoušti. Jedna z mála kytek, co tam přežívala, tak byla tamhle ta Aloe Glabrescens. No a jinak vidíte, ta krajina byla hodně neúrodná. A bylo to z velké části také tím, že ona byla extrémně zasolená. Tam rostlo plno takovýhle salicorní, nebo co to je? Salsoli. Nebo salsoli. A byla tam
vloženě vrstva nějakého sádrovce a nějakých prostě vysrážených solí, tak musím přiznat, že na těch 30 kilometrech jsme propítli do pneumatiky. Jaké Solanum? Jo, Solanum, no. Plané melony, ale jistě to nedalo, bylo to extrémně hořký. Tak a to už jsme v Erigavu, to je opravdu už jakoby hranice toho sporného území. Tady my jsme měli už dost velké problémy, jak s úřadama, tak i s neoficiálníma lidma. Byl problém v podstatě koupit tam úplně cokoliv, včetně hrnku čaje. Myslím, že toho ty lidi ani moc neměli. A rozhodně, když něco prodávali, tak se jako netvářili moc nadšeně na to, jestli kupují bílý cykl. Tohle to byl náš hotel pro 4 osoby. Ale se v porovnání jako s tou chýší, myslím, že jsme na to ještě byli celkem dobře. No, nicméně, následující den, už jsme v podstatě dojeli vlastně vzdušnou čarou nějakých 15 km od moře, kde se ta somálská krá vlastně ostřeláme a klesá víceméně na úroveň mořské hladiny. A díky tomu, že od moře tady fouká studený vlhký vzduch, tak tady každý den kondenzují mlhy. A díky tomu se tady udržuje tohle ta relativně bujná vegetace. V podstatě úplně na stejném principu funguje i značná část vegetace té Sokotry a vůbec asi v těch mondunových tropech, co jsme se tady na konferenci bavili, tak tam ta rosa má v podstatě větší význam než regulární dešťové srážky. Třeba teďka na Sokotře rok máme nějaké měřáky, se v podstatě měří jakoby množství odkapávající vody tady z těch vracen a vypadá to, že to množství vykondenzované rosy je zhruba 3x větší, než jsou regulární dešťové srážky. Čili ta dracena je opravdu jakoby umbrella species. A i co kolegové, teďka při poslední expedici, kdy jsme tam byli, tak se počítali biomasu a množství druhů pod dracenou, mimo dracenou. Ty rozdíly jsou úplně markantní. Třeba když se dělali měření vlhkosti půdy, tak to ukazovalo prostě v řádek desítek procent ty rozdíly vlhkosti. Problém je, že ty draceny rostou extrémně pomalu. To vlastně trvá třeba 50 let, než to odroste tak, aby to nesežral dobytek. Takže to je pohled vlastně z vrchu toho útesu směrem dolů. Nicméně tady to už je jakoby fotka, kdy jsme si jeli kus pod ten útes a můžete krásně vidět, jak se tady prudce změnila ta vegetace. Tady si opravdu myslím, že to nebylo způsobeno žádnou pastvou nebo zásahem člověka, ale že tady je to jakoby přirozená ostrá hranice v podstatě od toho, kde kondenzuje mlha a kde už nekondenzuje. Co tam teda se jako extrémně měnilo, tak to byly i teploty. Že nahoře to klima bylo relativně příjemné, kolem nějakých 20-25 stupňů. A když jsme dojeli dolů k tomu moři, tak se trochu pomění, že to bylo hodně přes 40. Nevím, jestli to byla náhoda, nebo nebyla náhoda, ale měli jsme tam 3 foťáky a v podstatě všem se zasekla závěrka. Hodně sympatická kytička. My říkáme, že to vzniklo skřížením mitrocela a fialky. Je kraterostigma, nicméně to čeleť z krofulariáce. Zase v podstatě... Volkaninace dneska. V podstatě zase tenhle ten rod je v dané oblasti celkem běžný, i na Sokotře pomáhne, jsme ho potkávali. Na kamenech zase nějaké ledebový je pravděpodobně, ale tím si nejsem vůbec jistý, protože to nekvetlo. Ale mě tady se měl nějaký menší incident s místníma, že jsme nemohli fotit a tak dál. Co tady rostlo celkem hojně, byla tady velká populace zase dalších druhů Bosneria a Frareana, která jak morfologicky, tak i podle té molekuláry, to vypadá, že je poměrně hodně blízká z Bosneria sakra. Pak tam byla tohle hodně neobvyklá kytka. Je to střelený kodromuláce. Pasifloráce. No, možná pasifloráce, že? Každopádně ta hlíza byla skoro metr vysoká. S
nějaká kalanekové, těch sukulentů tam bylo relativně dost. Nějaké stromové ale. Vegetace tady v těch mlžných lesích byla opravdu hodně zajímavá, bohatá, exotická, ale jakoby plno minimálně rodů, bo to je hodně silná povodnost s tou sukotrou. No v podstatě je to taky ze všech těch pevnin asi nejblíž. Tak vůbec netuším. Apocynáce. Nějaká euforbia, euforbia z sekce euforbia. Ovšem, když jsme sjeli v podstatě dolů pod ten útes, tady ta je nadmořská výška nějakých 50 metrů nad mořem, tak ta krajina se změnila úplně zásadním způsobem, že tady už prostě ta mlha nefungovala, jak jsem říkal, ty teploty prostě určitě hodně přes 40 stupňů. A tomu odpovídala i ta vegetace, která místama vlastně žádná nebyla. Jediné, co jsem tam našel na těch vyprahlých plackách kamenitých, tak to byly tady tyhle ty uschlé zbytky. Vůbec si tím nejsem jistý, ale někde jsem viděl obrázek, že by to snad mohla být nějaká sprchová. No ale z těchto makrozbytků... Jediná v podstatě živá vegetace nebo stromy, které tam rostly, tak to byl Conocarpus, pravděpodobně Lacifolius. A oni rostli v podstatě v té vypráhlé krajině, jenom v nějakém asi vyschlém vádí a tahali si vodu z velké hloubky, byly to opravdu majestátné stromy, ty kmeny měly určitě přes 2 metry v průměru. Takhle to upadáme vidět i z té fotky, že občas asi jednou za několik let se tady nějaká původňová vlna prohnala, ta voda věděně asi zůstávala někde v nějakých větších hloubkách, když je tam. Ku podivu se nám tam podařilo najít jednu nosvelku, kterou jsme tam teda nečekali. Ono, nemělo to, zase tím, že jsme tam byli tady v téhle části, asi vrcholilo zrovna suché období, takže to nemělo žádné listy, v podstatě žádné jakoby, dobře determinovatelné části, ale pravděpodobně to byla Boswellia neglecta. A teď už se, tady už to je poslední pár fotek, v podstatě na pobřeží nebo na konci toho vády mezi těma stromama byla jakoby jedna z nejobskurnějších vesnic, co jsem kdy viděl. V podstatě hraniční přechod mezi dvěma státy, které vlastně nikdo neuznává. A to už je vlastně nejzdálenější bod ty naší výpravy, kdy se nám podařilo dojet teda až dolů k moři. Nicméně tam byla akorát policejní stanice, kde se nás policajt zeptal, odkud jsme, chtěl vidět víza, chtěl se nás zeptat, zeptal se nás, jestli nemáme emigrovat, čili či nechceme jako ilegálně překročit hranici, co jsme mu teda milé rádi odpřicáhli, že do Somálska emigrovat nechceme. A potom jsme se vrátili zpátky. Chtěli jsme tam jako koupit něco k jídlu nebo k pití, to prostě vůbec možný nebylo. Místní říct, protože my jsme se tam zakufrovali, jo, jeden ten deal, my jsme původně chtěli, že už tam taky docházela voda, právě proto, že tam byl nějaký konflikt s místňákama. A tady jako řekli, že by nám člověk uvařili, ale že prostě musíme počkat až zaprší, že už mají vody málo, tak ať to zkusíme za měsíc. Tak a tohle z toho je vlastně poslední fotka. Děkuju za pozornost a pokud máte nějaké dotazy, tak se nemajte zeptat. Pokud budu vědět, tak odpovím, pokud ne, tak si něco zapisím. Tak děkujeme Samé za krásné povídání, zajímavé. A máme čas na nějaké dotazy. Devatenáct. Bylo jich 20 a jednu zrušili a přeřadili do rodu Ambilobea. Ta roste na Madagaskaru. A všechny jsou hlavně nějaká divločině? Prosím? Všechny jsou hlavně nějaká divločině? No v podstatě, jakoby některé druhy se využívají víc, nejvíc se využívá... Asi moc ne. No,
třeba ani Bosforia Sopotána se moc nevyužívá. Nejvíc se používá ta Bosforia Sakra. Ty, my jsme dělali nějak na Sopotce, tam, jak to je, já jezdím hlavně, tak tam roste 7 druhů, my jsme dělali rozbory kadidla, zjistili jsme zajímavou věc, že se to ani tak moc nelišilo mezi druhama, ale spíš mezi lokalitami. Na druhou stranu je pravda, že ty Bosforie na Sopotce jsou si jako příbuzensky asi mnohem podobnější, než to, co je v té Etiopii. Ale třeba, co mě překvapilo, že to vyšlo opravdu takhle, jako že ty terpeny se tam ani tak moc nelišily, vyšlo se třeba množství, protože pryskyřice, co se klá z Bosforie a Sopotrána, tak je vlastně relativně řídká, má hnědou barvu, ostatní jsou barvené spíš jako prosvitné nebo žlutá, ale na tom chromatografu se nějaký zásadní jako rozdíl nepovolí. A jak jste tam získávali věci na tyto okna? No, měli jsme několik kanistrů, jak to jako my jsme vyfasovali v podstatě, protože jsme právě museli být i z povolení, tak na ministerstvu turismu nám přidělili prostě řidiče s autem a s dvěma vojákama. A ten jeden voják byl zrovna tady z té oblasti toho Cerigava, tak jakoby věděli, ale nám až tak moc nepomohlo, když došlo k nějakému tomu, ale prostě měli to, jakoby měli natypovaný, kolik tomu benzínu zhruba bylo potřeba. Vy jste brali vodu, no? Vodu je fakt, že v těch, v podstatě tak nakoupili jsme v tom hlavním městě. Paleno. Paleno, jo, měli jsme Paleno. Já jsem měl, v té době jsem to ještě neměl, ale v té další roku jsem si koupil, potom to se jmenuje si Steripen, je to taková UV lampa do vody, to se nám celkem osvědčilo. Jo, vypadá to prostě jak baterka, akorát na konci je prostě UV žárovka, se strčí do kolik bylo 15 minut. A zatím jsem to vždycky přečil. Takže já se to zmůžu. A pak samozřejmě, ano, ale to čaj. Jo, na Sopotře, tak tam fungujeme na čajích. Že mi to připadá. Řekla, že ty to nechtěli uvařit. Když ti dochází voda, no, když nemůžeš se dát, tak prostě jako... Máš čekat měsíc na dešť. Tak ne, jako my jsme měli ještě nějaký, já nevím, třeba 2-3 litry. Jo, bylo nás tam 6 v tom autě. No, naštěstí jakoby tady v podstatě od toho moře nahoru se za jeden den dalo vyjet. No, takže no, jako ano, všichni jsme měli, ale nebylo to úplně tak, jako, já bych se možná zeptala, no, vlastně, co bylo cílem teda té vaší, jasně, cesty. Nebo jestli spolupracujete s tou Českou rozvojovou agenturou, to znamená, jestli jim dáváte nějaké doporučení do zemědělství, třeba jak zabráníte erozi, anebo jako vyloženě, co jste tam teda... Jako tady tahle cesta, tak tam měla několik těch účelů, jednak v podstatě ten šifé, jakoby potřeboval obět nějaký svoje lokality, protože on měl svoje prostě etiopské projekty nezávislý na nás, jakoby na ozeleňování, takže on třeba z těch některých posvělí nebo z těch dřevin, co jsme našli, prostě bral řízky a zkoušel to jako vegetativně množit a má tam nějaký prostě parcelový pokusy. Pak samozřejmě já jsem tam sbíral vzorky kadidlovníků na vyzrtačku. A potom do toho Somalilandu, to byla taková výzvědná mise, kterou jsme teda platili jako z interních univerzitních zdrojů, kde vlastně cílem bylo jako pokusit se navázat nějakou spolupráci. Protože myšlenka byla, že v Etiopii prostě ty protierozní projekty celkem šlapou, s místníma se dobře spolupracuje, jako tam třeba je hrozná administrativa, ale tím, že už se to prostě podařilo jakoby jedno prolomit, tak už to jde. Jsme říkali, že jako to, ten Somaliland, když by vypadal relativně stabilizovaně, jakž tak, že by třeba šlo něco napsat i tam, ale jako zatím ne. Protože opravdu tam jakoby minimálně polovinu času my jsme prostě strávili tím, že jsme obíhali povolení, jo, jsme něco platili. Jsme byli 50 km, tam nás nechtěli pustit, no samozřejmě chtěli zaplatit nějaký výpalný. Nemohli jsme se hnout bez vojáků. Mě jednou zatkli za to, že jsem běhal po sobě po ulici, když se prostě nesmí tam. Jo, takže to byla jako významná mise, zbohužel ještě ten Somalilan asi pár let bude potřebovat. Co se robí najčastější v rámci těch protierozních opatření? Prosím? Co se robí
zkusovat. Jo, a plus třeba tam celkem funguje projekt na pěstování moringy. Zůstavě to začalo jakože našli malý družstvo ve vesnici, tady tam nějaký moringu, které jsme sklízeli na divoko, tak se jako vypracovala nějaká metodika a na základě fair tradeu už se to dováží v podstatě i do Brna, pro České republiky, takže listy moringy. Já když jsem právě viděla projekt na nějaký nebo reklamu té České rozvojové agentury, jak podporuje Etiopii, jak tam místní zemědělce učí pěstovat kukuřici. Myslím, že to je úplně jako výhodný pěstovat kukuřici v Etiopii, když no. To zrovna jako není plodina, která by zabránila erozi, jo, ale mi tam nepatří teda. Jako, když jsem viděl, kde oni šli. No, nám už to umí hezky, no. Jako je pravda, že některé ty projekty, já s nima taky úplně nesouhlasím, že tak jako třeba na Sopotře největší náš nepřítel je prostě koza. Jo, to prostě většina aktivit, co jsme tam rozjeli, tak to prostě skončí jako na kozách. Když jsem viděl projekt, tak pošli kozu do Afriky. No právě pošli kozu, kupě, skupy, zrní, kukuřice. A s tou kukuřicí, tam je to strašné jakoby boj, protože tam je opravdu na jako, to obyvatelstvo je na pokraji hladomoru. Jo? A ta kukuřice aspoň v těch vlhčích částech prostě asi poskytne nejvíc biomasy, jo, ale to prostě, jo, co nejesný člověk, to sní dobytek, jako pak prodávají okousaný košťály z kukuřice do silnice, aby se tím ještě krmili prostě krmil dobytek. Na druhou stranu, jako přesně ta eroze, prostě ta kukuřice to podporuje. A co já jsem viděl, tak to byl opravdu prudký kopec, kde byly nějaký skalní terásky třeba metr krát metr, a na tom byly prostě zasazeny třeba tři kukuřice. Byla vlastně jako metr vysoká nebo metrová skála, pak tam stéblo, jsem říkal, to jako museli prostě tam vysazovat sazenice, jako pěstujeme rajčata, takový vedle asi na těch horách sázeli kukuřici. A zrovna tak třeba i v tom Somalilandu, to jak skončila ta zasolená placka, jo, tak to tam taky měli kukuřici, ale je fakt, že to byla asi nějaká odolnější odrůda, ale bylo to asi, já nevím, metr a půl vysoký a prostě skoro všechno to leželo. To totiž není cesta do pekel, že to no. Krátkodobě pomůže, ale potom důsob. No ano, tom, jo, přesně, no, to je jakoby oddalování. No, no. A pak bude o to větší, protože populace těch lidí bude větší. Dobrý, tak zeptejte vy. No a ty naše protierozní projekty, tak to fakt jakoby se zkoušejí různé způsoby, jak to nejefektivnější zalesnit nebo aspoň prostě. Ale já jsem tam dostat třeba nějaký křoví, který to bude držet, jo. Takže to byl to problém, když se ten svak dá do pohybu, tak... No jasně. Takže to musí být něco, co má hluboký kořeny, co přečká, znalo pak třeba i toho první sucha a navíc to moc zesmyslit na dobytku. Tak jestli nejsou dotazy další, tak samé moc krát děkujeme za zajímavé.